Za jedinou procházku přírodou jich můžete nazbírat celou hrst. Jsou v lesích, na cestách i na smetištích. Zkrátka jsou tak běžné, že bychom je neprávem mohli považovat za zcela obyčejné. Řeč je o šnečích ulitách. Váží sotva pár gramů a jsou tenčí než list papíru. Přesto vydrží i velmi hrubé zacházení. Abych zjistil, jak jsou šnečí ulity odolné, rozhodl jsem se je vyhodit na zem z opravdové výšky. Těm štekům vůbec nic není. Paráda. To, že se nerozsekala ani jedna z ulit, které jsme z letadla vyhodili, vlastně vůbec nic neznamená. Ulity jsou takhle honké a mají tak velký odpor vzduchu, že bylo úplně jedno, z jaké výšky je vyhodíme. Pokud bychom hledali skutečný důkaz o odolnosti šnečích ulit, stačí se podívat do země, kde se nám zachovávají po tisíce let. Přináší nám tak jedinečné svědectví nejen o tom, jak se vyvíjela naše příroda, ale i naše civilizace. Takže, proč se šnek při seskoku z letadla bez padáku nerozplácne? Stačí ho strčit pod mikroskop a je hned jasno. Přestože je ulita šneka zahradního silná jen pár setin milimetrů, není vytvořena z jednoho kusu, ale hned z několika vrstev uhličitanu vápenatého. Když ulita spadne na šutr, anebo na ní naopak spadne třeba šiška, energie se ve vrstvách dobře rozloží a šnek tak může náraz vlastně v pohodě odpružit. Tenhle princip však jistě důvěrně znáte. Kdyby skateboard, na kterém právě teď jedu, byl vyroben z jediného kusu dřeva, prakticky i hned by prasknul. Právě z toho důvodu je slepen z velmi tenkých plátů kanadského javoru, které pruží stejně jako ulita našeho šneka.